Vysala je jen pro vás. Sněhoplavce. Poslední rundu a balíme v 6 ráno na zastávce. Autobus nás pak dopraví do hor, kde mráz ještě plaví. Tam kopry budou, to se ví, to snad se něco nalepí. Poslední dobou zdá se mi, to strčí snowboardiáci. Já nechci zůstat při zemi, strknem práci. Po prvé, po druhé, po třetí budu se jenom koukat, a pak už na prchně poletím. On my head budu si broukat. Vysala je zima zlá je. Vysala je volné. Atrakci za sebe děláme, vstupné dobrovolné. Snad se nám rybice zasmějí, pozve mě na párty v závěji. Krogy a smrzáky zahřejí, no dopadne to, to se ví. Vysala je